Nové informace o operaci, opravení zledu nožů, ale taky velmi smutné zprávy. Giveaway je na konci videa. X na Twitteru sdílel příspěvek o tom, že se blíží nová operace. Odůvodnil to tím, že je vytvořený Steam Market odkaz na jednu ze zbraní, které byly líknuté už minulý rok. I když to působí velmi přesvědčivě a dané zbraně na workshopu opravdu jsou, tak není možné, aby tuto zbraň šlo prodávat. Odkaz na skin právě z nové operace je uměle upravený od nějakého uživatele a kdokoliv může udělat to samé. Třeba tady jsem si vytvořil Tribio Factory New odběr, který můžeš mít i ty, je úplně zdarma a moc mě tím podpoříš. Smutnou zprávou včerejšího dne je odchod do jménem Kabosu, známého internetového memu, který byl stvárněn i v Counter-Strike. Rest in peace. Vypadají tvoje skiny takhle? Tak s kódem Tribe vyzkouší stránku CSGO.net, kde můžeš otevřít hromady beníček s pěknými skiny. Pokud ti padnuté skiny nebudou vyhovovat, můžeš je vylepšit, anebo je dát do trade-upu. Při depozitu využij jedinečný kód Tribe. Nejen, že dostaneš 30% depozitu navíc, zároveň mě tak podpoříš. Můžeš si taky zabetlit s kamarády a třeba budeš o krok blíž k tvému vysněnému karambitu. Yeah. Máš tedy giveawaye a nezapomeň, že je to pouze 18+. Plus. Odkaz máš v popisku. PopWow nám na Twitteru ukázal, jak možná v budoucnu budou vypadat inspekt animace slepic. Už v minulosti jsme slyšeli nějaké informace o kompanionech, tak něčeho podobného se třeba dočkáme. Co vám ve nezmínili, že přidali je tato animace při přepínání gloku a Famasu na Burst Mode. Trošku se jim to ale buguje, převážně když to držíte. Dále nám tento update opravil zlet nožů, které pokazili v předchozím updateu. Video o tom máte zde. Doplery mi připadají úplně stejné jako dřív. Hlavně fáze 2 je zpátky růžová, takže někteří pohotoví šťastlivci si stihli namastit kapsy a řádně vydělat. Gamma Dopplery mi nepřijdou úplně stejné jako předtím, ale aspoň se je Valve pokusilo opravit. Marble Fade dostal zesvětlení, ale furt mi přijde, že barvy do sebe více splývají, což je nežádoucí u rare patternu jako je Fire and Ice. Ale je dost možné, že mám jen vidiny, protože jsou 3 ráno. A poslední zprávou je opravení pár chyb na Vertigu kde se ve Wingmanu dalo bůsnout na B, které je obyčejně nepřístupné. Toto mi přijde jako taková klasická chyba od Valve. No a ještě opravili házení granátů skrz tento jeřáb. Myslíte si, že frekvence updateů bude pokračovat? Pokud mi to napíšete dolů do komentářů, tak se zapojíte do měsíční GBB. Více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force. Vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.